vás požádám, vyhrajte jenom to tričko. Režim pro dospělé. Postupujte klidně podle pokynů. Roztrhněte obal elektro. Analyzuji srdeční rytmus. Začněte resuscitovat. Jeden hlavu, jo? Teď. Zakloň mu. Ověření srdečního rytmu za 20 vteřin. Resuscitujte. Teď. Marťas, vystřídej. Pojď, pojď, pojď. 3, 2, 1, pojď. Hlava, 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 hlava. Máš, jo, jo. Runa Libra 10. Zrovna jsem ti to chtěl dávat, že jsem na místě. Já jsem uvál. Jdeme odlepit, jo? Můžeme přerušit. Jo, tady, prosím tě, bývalá manželka, jestli sednul, udělalo se mu blbě a... Já mám puls na karabíně, pravo mám. Mám stop, mám puls, mám... Je tam? Dejte na montantému manžetu, máme rozkup. Jo, tady tak. Krásná venace.